lidi, vítám vás ještě u dalšího dílu z této hry, jmenuje se Layers of Fear. A v minulém díle jsme viděli, jak jsme si prošli pár prvních chodeb a našli jsme kus asi nějaké kůžičky. Já jsem svoje k tomu už řekl, ale nenašli jsme další části. Kdo ví, jestli se znova nebude jednat o další části těla teda? Ale já doufám, že asi jo. To by to jinak asi nebyla zrovna zajímavá prvotřídní hororová hra. Ostatní nás nepustí do tohohle. Ale jak vidíte, máme první chapter za sebou a čeká nás jich ještě 5. Jak vidíte, moc tu toho nepřibylo. Některé věci dokonce zmizely. To je třeba tohle. No. Jenom fotky. Tak tam asi není moc co k tomu říkat. Fotky ještě najdeme nějaký. Možná některý přehlídnu, tak jenom abyste se nedivili, že třeba některé přehlídnu a některých si všimnu. OK, je naše oblíbená krátká chodba. Žádný? Myslel jsem, že tady bude nějaký. No, nejspíš nic. Nevadí. Dělej, otevři se, no tak. Teď se zase zavři, dělej. Výborně. Nevím teda, na kterou stranu se to tady... OK, tak teď to s náma chvíli pojede nahoru, tak uvidíme teda, kam až to s náma pojede. Tady jsem to přehlídl, ale nevadí. Pak si to zobrazím až na záznamu. To otevírání do prdele. Dělej. A to asi nebudu zavírat. Je zamčený. To je taky zamčený. No do háje. A tady se taky nějak nic moc neděje, koukám. Co? Ale. Tak dělej, co je zas? No, konečně. A nějaký psaní. Já vám to zase již tak nechám, abyste si to na těch pár sekund, abyste si mohli video stopnout v klidu si to přečíst, protože aspoň vám to já dám přednost, teda možnost si jako tomu, abyste si to přečetli sami. No a když teda já tu angličtinu moc neumím, já si pak když tak ten příběh zjistím někde jinde. Ježíš, ta hra je nějaká. Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. Ježíš, doufám, že to není nový song od Justina Biebera. Oh, don't make me beg.
Začíná to být něco zajímavější. Ty vole, teď jsem se lekl a on to je obraz. Co je tady? Jo, tady je to, koukám, samý stolek, ale... Ale tady něco je, super. Nic. To budou... Tyhle tady mají normálně všude skřínky s knížkama. Museli být vášniví čtenáři. Ještě že jsme ve škole nezavedli povinnou školní četbu. Začíná to být prostě divný, jo. Co je třeba tady? Ty vole. A teď tam jako nic není, nebo co? Jenom tak mimochodem, tuhletu hru jsem tehdy dostal z nějakého herního Steam klíče, který dostal Aleš Games, dostal to jako navíc k nějakému balíčku a on nehraje hororové hry, tak mě tu hororovku nechal a já jsem ji tehdy streamoval a teď, jak jsem říkal v minulým díle, i pro vás měl rád udělám jako let's play sérii. Make up your mind. To je jako hezky řečeno, ale většinou, když už se najednou v této hře budete otáčet, dávejte bacha, abyste se neotočili moc rychle. Potom to může být hodně zajímavý. Jo, nějaký vědro, koukám, tam je to... Je zajímavý, oni tady mají telefony, ale mají tady vědro a to... A to už jsem myslel, že v této době mohly být kovové kbelíky. Koukám, jestli není. Nebo já nevím, já to moc neprohlížím, protože já jsem upřímně u těch hororových her rád, že to prostě odehraju a nějak extra nezasahuju do té minulosti. Jen tak mimochodem, někde jsem dokonce viděl, možná na AliExpressu nebo kde to bylo, že takhle tyhle hlavy těch slavných osobností si můžete koupit jako formu na ně a můžete to mít jako vylitou hlavu ze sádry, anebo možná ještě
Možná to půjde jako svíčku, když tam takhle ze zhora do toho píchne, takhle z té jedné strany píchnete do toho děuru, abyste tím protáhli knot, tak to můžete mít potom jako svíčku. A teda kdo by chtěl mít z Davidový sochy tu jeho hlavu jako svíčku, že jo, někde v pokoji. Nejspíš nikdo, anebo neznám nějaký oblbce, který by to chtěl. Kdybyste mi nerozuměli, což já občas blbě mluvím, když mám takovou tu divnou škytavku, tak prostě že neznám nějaký oblbce, který by chtěl mít takovouhle sochu jako svíčku. Ale jako na to, že to je poměrně asi stará hra, tak jako má docela pěkně provedený ty plameny. Mně se to takhle líbí, že to nevypadá ani tak úplně jako reálně, protože jako prostě, když to vypadá jakoby nereálně vytvořený ten oheň, tak že jako to, vidíte, jak to tam hezky takhle plápolá, tak mi to prostě přijde takový pěkný. A takhle by to prostě ve hrách být mělo. Ježišmarja, další chudba. Je! Ty vole! Tak ty vole, tak teď mi stoupili vlasy. No jo, já vlastně nemám. Ne, tam jdeme potom. Aha. Co je? Jde to osvítit? Koukám, že jo. Tvá ty ksichte, tebe už jsem někde viděl. Ach jo. Aspoň ty vole, kdyby ty blbci uměli psát a napsali to normálně. Jak mám doprve z toho poznat, co je tam napsáno? Buď to bude pouzdro na iPad mini, anebo zrcátko. Když docela bych se divil, kdyby v této době měli už iPady. Je? Počkat. Já asi vím, kde jsem. Jsem jakoby v dimenzi, jakoby takové zrcadlově odrážené dimenzi, nebo něco takového. Tady to je taková ta zlá strana. A tam tak nemůžeme projít, koukám. A tady to je ta dobrá strana. No. Řekněme, že budeme radši na té naší straně práhu, než abych lezl tam dovnitř. A ježiš. Dlouhý chodby nezjistí nic dobrého. No, oni tam mají nějakého krta. Už ne. Drž se, pejsku. Aha. je to zamčený a já jsem se ještě chtěl podívat, co tam je dalšího. Nebude nějaký bafiky buff? Hmm.
Když tak já málo kdy při fakt velkém leknutí zařvu. Já snad dokonce při žádném leknutí si nepamatuju, že bych někdy zařval. Maximálně teda jako takhle jako vyjedu, ale ne, že bych vložně zařval, to se u mě říct nedá. Ježiš! Co to je? Je? Je! Nějaká myšpulínka mi tady proběhla mezi nohama. Teda před nohama. Je! Tohle bych pochopil jako jednu z Lokiho iluzí z Marvelovek, ale v hororu to ani náhodou. Jo. Tak co je do prdele? Se podívám ještě na druhou stranu. He? Ha! A máš to osude. Jdu pryč. Ale kdybych to nedohrál, tak by to byla hodně velká ostuda. Tyjo, strejdo, ty jsi mě sem přišel pořádně buffnout, viď? Hihi, já to věděl, za mnou nikdo není. Ježiš, to je tohle. Větší protéza.
Tak doufám, že to bylo aspoň jako flaška s vínem a že si mohli případně přihnout. Tak, co máme tady? Nějakou disku, doufám, že je to aspoň Metallica. Nevypadá ten pokoj na tom nějak jinak. Je. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. Pak to je, že by nějaká nějaký mozkomyšní mok. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube ne, mám to, samozřejmě malíř, umění, znáte to, dneska se při umění používá jsem úplně všechno. Why didn't I think of a syringe? To bude asi krev? Ok, no. Já fakt nevím. Tohle je taková moje nejméně oblíbená část hry, kdy vlastně musíte po každý zjistit, co to. Počkat, co to vlastně tady bylo divného. Zajímavé je, že vždycky ze skříní vychází nejdivnější zvuky. What in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere. Okay. Nevím teda, kdo tady měl šílenou nadváhu, ale teda jako na tady tý posteli bych teda rozhodně nespal. Ok, zkusíme to znovu, já teda fakt nevím teďko, jak se to tady... A vidíte, když jsem to streamoval, tuhle tu část hry, tak jsem dokonce nad touhletou částí jsem strávil asi půl hodiny, a to nekecám, to fakt nekecám, nejméně půl hodiny až možná 40 minut jsem strávil jenom u tohohle gramofonu. Mě už to nějak nebaví ani. Ale obrázek, naše oblíbená místnost. Náš oblíbený děsivý pokojíček. Tak co odhalíš tentokrát? Aha. Vypadá to hodně dobře. Ty barvy tam, to stékání té krve, nevím teda, jestli to je... Nevím, jestli je to ta část, kterou jsme teď sebrali, jestli jsme to tam jenom neměli namalovat nebo něco, fakt nevím, ale musím teda říct, že malíř má fakt vkus.
No, já se s váma zase budu rozloučím, udělám další díl třeba za chvilku, až si zase něco to, trošku, až si trochu odpočinu. A u třetího dílu zatím ahoj.